hra roku, Mikuláši, ty jsem vyrazil. Jaký to bylo? Bylo to super, bylo to reprezentativní, bylo to opravdu jako důstojný, měl jsem z toho radost. No a navíc, loňský rok, Kingdom Come, Chuchel, Beat Saber, pojďte se podívat na výsledky. Stojí to za to. Anketa Česká hra roku se vyhlašovala už po deváté, tentokrát v reprezentativních prostorách divadla Image. Zatímco loňský ročník tak silně obsazený nebyl a hlavní cenu si odnesl zajímavý a originální atentát 1942, letos se sešly hodně těžké váhy. Posuďte sami, 2 milionové Kingdom Come Deliverance, nejprodávanější hra pro virtuální realitu Beat Saber, hravý a originální Chuchel, konečně vydané Daisy a mnoho dalších pozoruhodných projektů. To je parádní konkurence a na české hry můžeme být pyšní. Ceremoniálem provázel Tomáš Hanák a musíme říct, že mistrovsky. Nestává se každý den, aby na vyhlašování podobné ceny dorazil i ministr kultury České republiky, a tak se není co divit, že nepřijde ani dnes. Samozřejmě. Vyhlášení mělo být soubojem Kingdom Come a Beat Saberu, což se nakonec potvrdilo. Jediné ocenění, a to audiovizuální zpracování, si odnesli Amaneta Design za Chuchel. Slyšíte hlasy figurek, opravdu? Jo, to je běžný už. Nejvíc cen získalo Kingdom Come Deliverance, konkrétně 3. Je to moc? Je to málo? Co si o to myslí kreativní ředitel Warhorse Dan Vávra? Člověk nikdy neví a vždycky je to trochu jako trapný, když někdo dostává moc cen, tak to je tak jako rád třeba, bych řekl. Kingdom Come dostalo ocenění za herní design, technologické řešení a jako nejlepší hru roku ho ocenili čeští youtubeři. A tady se ukázalo, že i Tomáš Hanák má youtuberskou historii. Na velkém plátně jsme si pustili jeho let's play Tetrisu. A teď vidíte, že tadyhle mám zbytečně moc místa, takže co s tím, můžu ho zaplnit? Tady mi to napovídá tohle, jenže já mám svůj rozum. Hlavnímu ocenění hry roku a k ceně hry redaktorů se ovšem svými světelnými šavlemi prosekal Beat Saber. Gratulace všem. V naší hře se len rozsekávají kocky s nějakým mečmi, čo je úplná blbost v podstatě. Hry jsme měli špičkové. Do síně slávy pak byli za celoživotní přínos uvedení bratři smutní a došlo i na pikantní záležitosti jako zavazování tkaniček na pódiu. Na závěr si Tomáš Hanák dokonce střihl Beat Saber naživo. A co na tom, že to byl spíše Fruit Ninja. Zaplněné hlediště se výborně bavilo a my jsme za herní svět měli velkou radost, že se oslavu českých her podařilo uspořádat na vysoké úrovni. Díky organizátorům a především díky všem českým vývojářům za parádní tituly.